Čus lidi, já jsem Tommy a dneska si ukážeme nějaký ten průzkumník jeskyně. No jak vidíte, tak už jsem plně připraven a vydali bychom se do známa, neznáma, no. Takže bychom si našli nějakou vhodnou jeskyni pro prozkoumání. Jo. Oh shit, zase to lagy, ty vole. To mě dostává kotelně moc. Jo a prosím do komentu o 64-bitovou javu ke stažení, protože já fakt vůbec nemám o tom přehledy, kde a co a kam se stahuje. Takže bych fakt prosil. No a tady ten díl, no, našli jsme to, co jsme chtěli. Tady ten díl byl spíš takový prozkoumávací. Našli jsme to fakt hodně, tak to jsme dobrý. No a tak to jsme teďka našli pěknou jeskyni, no, i když nějak extra moc velkou, ne? Ale vypadá to tak nadějně. Škoda. To mohla být krásná jeskyně. No, najdeme si nějakou tu jeskyni. Ale? No, jenom džuzno. Tady na tom serveru nic není. Hele, tamhle něco je. Ja. Shit, what the fuck? Tak, tady to stojí o průzkum. 1, 2, 3. Jako se vydáme, oh shit, motherfucker. Wow, trošku rozlehlý, no ale tohle nějak vydržíme. Tady tu rozlehlost. Fuck! Tohle nemá obdoby. Jaký to želízko, to se vždycky hodí. Jaký ty diamanty se taky hoděj. Oh shit. Samý pády. Co to? Tady trošku. Hele, zlatíčko, no tak krása. Aspoň jsme něco objevili. Zlata není nikdy dost. Jak se vydáme dolů, třeba nebo nějaká lavička. No, jako bych to neříkal. Ale nejdřív musíme zatěsnit tu vodu, abych tam pěkně pak nehapal do té lavičky. Minule jsem dělal s kámošema ze Zenerysem a ze Zolim takový video o Syndicatu, ale to se nám nevydařilo, vůbec nevím proč, protože jsem to chtěl dát na YouTube a ono mi tam psalo, že to video je příliš dlouhý, tak vůbec nechápu, jako. To byl strašný fail. No, ale to nevadí, já pokračuju dál. Pane bože, to je nekonečný normálně. Hurá. Ne, cože? Lol. No tak tady to je fér. Taková epická jeskyně, já z toho nemůžu. Odkud to teče? Ale objevil jsem příčinu této nechutně velké, hele, zlato vody. Hnusná voda, jak já ji nesnáším. Čekaj, kde to bylo? Tam byla pláva, že jo? Jo. Odteď. Víš, jak to je, hodně. Vidíte, jak mě posloucháte, jo? Takovýho mazlíčka bych měl mít doma. No to je lávy, ty vole, jak prase. No tak to jsem mohl. Já se bojím. Jsou vyčurávky. Fuck. Želízko padá. Co to? Fucking. Tak. Ať to nekončí, prosím, je to.
No nic. Ale tak rozlehlá jeskyně. To jsem ještě nikdy neviděl. Ty vole. Fucking. Fuck. Creeper. Tolik jeskyní, tak to asi cestu zpátky najdu, budu se muset zabít, no. V konci videa. Nevadí, nevadí. Teď. Teď. Prdel. Hodná. Doufám, že mi nedou torče, protože nic tady nemám. To by byl fakt malér, kdyby mi došly torče. Torčičky moje. Hele, další láva, no tak paráda. Nemáme se čeho obávat. Takový obsidian, já nemám diakrumpáč, no tak. To je fail, prase. Nejsou tam nějaký dia. Co ne? No, prozkoumat to nebudem, protože nemáme bohužel štěr. No, jeden štěr, no, to je strašně moc. Další, no tak, další láva. No a co, jsem šťastný, takže není problém. Tak. Fuck! Ty vole, jsem selal, já myslel, že tam je láva. Normálně. Tak, tady to se dám sem. A ty vole. Sorry za ty výkřiky, ale to rodiče víte, co chlastají. Prázdninách. Zlato nechce, myslíte, že to skočím? Neskočím! Fail. To je divný, že na mulťáku, když spadnu do lávy, tak mi ty životy úplně všechny ubydou. A tady, máme to postupně zase to. No, jak vidíte, tak jsem to neskočil, ale příště to skočím. Možná. No, tamhle to pokračuje. Jak zlostné. Tohle ani tučňák od Batmana nedala. Čumica tučňáku. Ani Joker tady to nedala. Zase láva. No tak to je fail jak prase tohleto. Tak z toho hebem. Zabil jsem jí. Já vím, že jsem to dokázal. Teď jsem to přeskočil. Jsem tak hustý. Bylo by fakt dobrý, kdybych měl nějaký diamanty. No, příští díl bych udělal, ani nevím co. Napište mi, co bych mohl udělat o dílech, jak jste mi nepsal ani v jednom videu, no, ale to je jedno. Ale mně prostě docházejí nápady, to je úplně.
neepických. Nějaký redstoneky si nakutám. Aha, další redstone, nepeču. No, cestu zpát domů asi už nenajdu, ale to je jedno. Uííí. Takový bunny hopy tady dávám. Uííí. No, ale dneska vlastně ty vole, to je rozlehlý. No a nevím, co příště budu natáčet, lidičky. Ale zlatíčko, no tak. Lol, taková epická jeskyně, vidíte to? Z toho nemůžu. No, škoda, že se pak budu muset zabít, protože neznám cestu domů. Lol, a budu brešet. Není to ještě nějaký zlato? Není. No já bych tenhle díl ukončil tím, že skočím do lávy. Diamanty, no krámy mám. Počká, jde to rozkutat tímto krumpáčem? Já myslím, že ano. Je tude. Ole, vidíte ty krásné diamanty. Nakonec se ten výlet do jeskyně vyplatil, no. A já vám to říkal, že nějaký diamanty najdu, a vám to říkal. Takový failový. No, tak rozlejela jeskyně, tak toho chcípám lidičky. Další zlato! Já se nechci zabíjet, já chci domů. Já chci domů. Mám diamantíky 4. Další zlato, no tak to lolet. Další zlato, jsem závislý na zlatě. Jsem mu ukradl černokněžníků. Teď mám takový bunny hopy, já z toho chcípám normálně. Takhle, to sem dáme. Torčky. Pomalu mi docházejí torče. Což se nedá říct, protože mám ještě skoro 2 staky. Dlouhá jeskyně, dlouhá. No. A tady ten díl už bych ukončil, takže hlavně lajky a odběry, našli jsme diamanty, hodně zlata, železo. Tak lajky a odběry a díky lidi a čau.